open. Oh.
Dobře, dobře, spust, pojď. Kiki, dobře, dobře, Kiki, to je ono. Nevadí, Souky, nevadí. Čo, poď ešte, pomôžte, Volka. Pozor na náběhy, Jolky, jo, pohlídáme, pojď. Dobře, super. Dobře, dobře, zablokováno. Dorazíme ze zadu. Dobře, dobře, výborně.
Marinko, dřív si dejte tu přihrávku! Nevadí, zvedni hlavu, pojď! Čau, musí!
se fue. Dobře to udělala, nevadí, příště se povede přihrávka. Míša, Peťa tam je. Míša na druhý!
Ołki, dobrze Ołki. Ještě pane, dlouhej! Ještě tak dlouhej, jo? Co? Aliku, vem kráň. Lučo, pravou zálohu. Než to vyřešíme, jo, pravou zálohu. Aničko, vepředu budeš sama teď, jo? Peťo, před Elzu. Dobře, pojďme. Dobře, ale pojď. Aničko, musíš pohlídat tady osu. Pojď, ani musí. Dobře, holky, dobře. Tlač, Aničko, tlač, neboj se, tlač, pojď, to je ono, super. Bezvaní, krása. Ah!
Kaliček, Kaliček. Dobřálo, dobřálo. Kiki, dobře. Pěkně. Potí, potí. Udrž balo, udrž balo. Pojď, Aničko.
prdělky. Thank you.
Thank you.